V rychlosti bych rád poděkoval kapele a Kamče, že do toho s námi opět zase šli. Je to šestý ročník, já doufám, že nám to vydrží navždycky, že nám to pan ředitel vždycky schválí a kapela schválí. A já jsem to moc rád, protože ty chvíle, které jsou předvánoční, jsou chvíle toho klidu, aby jsme chvíli byli spolu, aby jsme si chvilku odpočinuli od těch starostí a tady myslím, že to je tak, jak to má být. Kluci i když zorují vždycky, tak nějak, tak stejně jdou, protože jsou rádi, že si můžou užít s vámi, takže já jsem moc rád, že jste tady přišli. Užijte si Vánoce, buďte šťastní, buďte hlavně zdraví, to je to nejdůležitější. Užívejte.